jakoby v Německu, jedeme do Ratachu, jsme tak cca 80 km od Mnichova a já vám natáčím cestu. Ahoj, vítám vás u sebe v pokoji, jsme v Německu, v Ratachu, přijeli jsme semka za ségru, která je tu už pár měsíců na takové jakoby pracovní stáži. A jelikož nebyl pokoj pro celou rodinu a byly tam pouze dvě místa a gauč, dostala jsem svůj pokoj, tak vás teďka provedu. Takže tady máte velký zrcadlo, v kterém mě můžete vidět. Tady mám botník. Nebyl už tam vyskládaný boty, vzala jsem si takhle štvery, tenisky. Takový ty polobotky, ty jsou moje nejoblíbenější, už taky jsou dost dodělaný. Stříbrný sandále, ty jsem měla na sobě, teď jsou teda z nich pantofle a takové ty gladiátorky. Tak a teď vstupujeme do koupelny. Tady je takový obrovský zrcadlo. Tady mám takovýhle botky, pantofle, župan. Záchod, tady je takový další obrovský zrcadlo, mega přibližující. Uhen, ručník, taková normálka. Tady je takový ty miniatury, co bývají na hotelu. To je nějaký body krém, mídýlko, body lotion, asi něco na vlasy, pilník, to už jsem se dívala, žníka. Takhle máme sprchu. Tak a naproti mě je obrovská skříň takhle. Když se přiblížím a otevřu, tak dole mám takhle ještě péči na boty. Tak a tady ještě takhle skříň na ramínka. Vstupujeme do mé ložnice a hlavní místnosti. A tady mi ségra připravila takhle překvapení k narozeninám, protože zrovna dneska oslavuju. A dostala jsem takhle nartěnky. To už mi o tom říkala asi před měsícem, že mi to koupila. Dále takovouhle čelenku. Glade. Voní nějak po borůvkách nebo takový lesní ovoce, hrozně pěkně. Bombony. To mám hrozně ráda. To připravovala vlastně s jejím majitelem. A jak můžete vidět, tak toto je i celá moje postel. Takhle s nebesy. Ještě ukážu víc z dálky. Tak a takhle je celý pohled na můj pokoj. A teď vcházím na balkon. Takhle mám stoleček, židličku. Takhle je krásný výhled. Jako z pohádky. A tam krásný výhled. Ráno, já už jsem namalovaná a za chvíli půjdem na snídaní. Dneska mám na sobě novou rtěnku od Dermakulu, sice vůbec nevidíte, ale mám z ní hroznou radost. Protože jsem si ji koupila k narozeninám a tyto rtěnky mi fakt dlouho vydrží a nosím je skoro všude. Když teda docela vysušují rty. Kdo používá, tak určitě ví. Jinak takhle pěkně jsem si upravila můj stoleček.
A ty hory zatím to úplně nádhera. Ježiš, to je malinký, krásný. Hele, Petě. No nádhera. Takže my jsme teďka v horách a už se vracíme zpátky. Šli jsme se podívat na vodopády, které jsme nenašli. Našli jsme pouze vodopády v řece, což byly takový malý proti tomu, co jsme měli najít, ale to vůbec nevadí. Byly krásný, voda byla teda strašně ledová, azurová, to jste všechno viděli. Teď jsme viděli koně a míříme domů, protože odpoledne nám začíná další program. Takže zatím. Holky, z nás ale prdel tam. Konečně jsme došli na Neuschwanstein po umorné cestě, ale takhle krásný. Ahoj, právě se nacházíme na náměstí a bysme nakupovat v Edice a Millerovi, kde měli fakt luxusní kosmetiku a já jsem si něco málo koupila, takže vám to určitě ukážu v nějakém příštím haulu. A teď jdeme do Kiku, protože to mají fakt velký slevy a to chvíli zboží než u nás. Jsme jak na moři. Že jo, i ty vlny. Ježiš, to je nepříjemný. Ahoj, za chvilku odjedeme z hotelu Bachmar am See, kde jsme byli vlastně na 4 dny za ségrou. Takhle vám ukážu ještě pokoj, jak ho mám zbalený v rychlosti. Mám málo paměti na kartě, takže jenom takhle to si beru na cestu. Bonbony jsem dostala vlastně od ségry, takhle mám zbaleno a dneska nějak zataženo. Tak uvidíme, jak bude po cestě. Doma a protože jsem mám strašný bordel, tak si musím ještě trošku uklidit, než si půjdu lehnout. Cesta byla fakt náročná, samá kolona. A já jsem si koupila ještě před odjezdem pohled. Takhle. Já do pápa.